Kolínský, přijela jsem k vám až z Vídně, abych se podívala na město, kde se vyhrála největší bitva našich dějin, léta Páně 1757. V této bitvě naši vojáci zvítězili, mí vojáci, a naše habsburská monarchie se znovu narodila. Viva Maria Terezia! Viva! Viva! Vaše veličenstvo, neušlo nám, jak velmi máte ráda společenské události, ač vám vaše panovnické povinnosti nedovolují účastnit se teď těchto kratochvílí příliš hojně. Proto dovolte nyní, aby vznešená společnost zatančila na vaši počest.
Postavit stát. Levo bok. Zbraň. Vaše příslovka milosti, když dovolíte, na základě vašeho verbovacího patentu jsme si dovolili vycvičit další nový klub vojska pro vaši milost. Takže pro vás a pro vaše hosty malá ukázka. Nejdřív si popíšeme zbraně, kterými budeme cvičit. První z nich je tyčová zbraň zvaná partizán. Je to zbraň původně lovecká. Ve středověku sloužila k lovu medvědů nebo divočáků a byla opatřena dlouhým ratištěm, dlouhým hrotem a takovou jakousi zarážkou, která byla tvořena z parušku nebo z kosti, aby se eliminovala hloubka toho bodnutí a ty rány do toho divočáka nebo medvěda se mohly opakovat. V době válečných tyto lovci byli najímáni do služeb armády, aby dělali diverzní činnost v táborech nepřítele, aby mohli škodit nějakým způsobem v nepřátelském režimu. Ovšem v tom jim právě vadila délka této zbraně a proto ji zkrátili a jelikož latinsky se ve středověku řeklo krátký partis, byl se název partizána, tedy partizán záškodník. Je to zbraň hodnost, slouží hodnosti důstojníka a ten důstojník na bojišti tímto způsobem rovná vojáky na bojišti podle potřeby. Další zbraní je halaparta. Halaparta je též zbraň hodnostní, je to zbraň podůstojnická. Vykonává se s ní strážní služba. Tato zbraň vznikla ve Švýcarsku ve 14. století. Bylo to v době, kdy do švýcarských kantonů velmi často zajížděli francouzští rytíři krále Filipa, kteří byli na koních, dobře ozbrojení a hlavně v stroplátových zbrojích. Švýcaři byli v menšině, bylo jich málo, byli špatně vyzbrojení, ale měli úžasnou věc. Vymysleli halapart. Bylo to kopí, opatřené sekerou a také hákem, který se při požáru používal ke strhávání hořících pole ze střech a v zimě se s tím strhávali ze střech kusy ledu, aby se tak probodil dovnitř. Tato zbraň byla úžasná v tom, že jezdec, tedy pěšák, touto zbraní mohl jezdce srazit koně, ale pokud minul nebo se hrot svezl po nějaké části zbroje, tak mohl pootočit zápěstí a trhnutím ruky jezdce srazit na zem. Ten, pokud byl v trysku, se mohl zabít tím pádem, pokud přežil, byl dobit sekerou. Bylo to nehumánní, ale určitě. A tato zbraň se dostala i do rukou našich vojáků. V pozdějších dobách ji budou používat i vysloužilí vojáci, a to jako braní, to znamená ty, co hlídají v městských branách, anebo ponocní, kteří chodí po vesnicích a hlídají spící spoluobčany. A teď zkusíme malou ukázku. Halaparty, pozor. Halaparty, spodní bod. Tím je zhruba míněno, že se míří na hruď nepřítele nebo na koní. Halaparty zpět. Halaparty, vrchní bod. To se používá především, když bráníme nějakou hradbu, zeď, překážku, jsme kryti do pasu nějakou zítkou nebo hradbou a snažíme se nepřítele odrazit. Halaparty zpět. Pokud ale bráníme nějaký prostor, například zámecké zahrady nebo nám nějakou svěřenou část města, hradby, tak většinou, pokud se nás někdo dobývá po žebříku, tak ho nějakým způsobem chceme jako schodit. Nemusí být pokaždé rovnou tím postřít. Může se velit halapartný vrchní bod a dodává se halaparty protočit. No a potom se samozřejmě jedná o to jenom toho protivníka srazit do žebříku. Halapartný zpět. To je samozřejmě ale víceméně teorie, protože pokud máme něco ubránit a někdo se nás dobývá, tak to s ním nebudeme kočkovat. Zavelí se halapartný zápřah. Halapartný sek. Halapartný zpět. Náš malý regiment už je připraven uhájit nějaké místo, ovšem to místo se může nacházet v nějaké vzdálenější části, třeba té zámecké zahrady nebo nějakého místa na bojišti a tam je potřeba se dopravit.
Halapartní formace. I za pochodu však může být tato formace napadena. I tak se dokážeme ubránit. Například halapartní útok zleva. Tady vidíme, že přední řada míří na ručné přítele. Ovšem nepřítel může být chytrý a může přední řadu vejít. Tu chvíli zautočí voják druhé řady. Halapartní zpět. To samé z druhé strany. Halapartní útok zprava. Halapartní zpět. Takže jsme bez potíží překonali nepřátelské nástroje, dostali jsme se na místo učení a teď je na tom, aby jsme taky nejen se bránili, ale útočili. Od středověku je nejúčinnější formace zvaná kančí čenich, trouhelník. V této době, v době písané panovnice Marie Terezie, se dá použít. Halaparty. Triangl. A v této formaci se dá nejen bránit, ale i točit. Halaparty zpět. To nejcennější, co bývá na bojištích během bitvy, je plukovní prapor. Druhé nejcennější je plukovní pokladna. Samozřejmě plat se vyplácal až po bitvě, výrazně se ušetřilo, nicméně bylo potřeba ji také bránit. No a pokud nebylo potřeba bránit ani prapor, což byla skvělá kořist, ani pokladnici, tak to nejcennější, co bylo na bojišti, byl šlechtic nebo velitel. Takže k obraně velitele, halapartny, kruhová obrana. A i takhle můžou vojáci bránit to, co bránit mají. Halapartny zpět. Tak jsme bránili zámecké hrady, bránili jsme své pozice na bojištích, vrátili jsme se k nám na zámek a tady třeba chceme přivítat vzácnou návštěvu, jako například její milost a její hosty. A znamená to, že náš zámek navštíví spousty kočárů. A ovšem na takovou návštěvu se přijde podívat spousta zvědavců a my nechceme, aby někdo, třeba nějaký pacholek nebo sluštička z kuchyně spadl pod kola koní, pod kola kočáru nebo pod kopyta koní. Je potřeba udělat místo na tom nádvoří, takže se velí halaparty. Lajna. Uklizení daného prostoru se velí například halapartny 2 kroky před. Halapartny pozor, halapartny pohov, diváci potles, halapartny zpět. Vaše císařská milosti, halapartny vyrovnat. Když dovolíte, i zde bychom během vaší návštěvy doplnili stavy našeho pluku. Takže na základě velbijského patentu její císařské milosti jsme oprávněni naverbovat do našeho pluku kohokoliv. Měšťany, sedláky, puláky, obudy, takže i vás, prostě kohokoliv, koho prostě armáda oblékne, nakrmí a komu budete věrně sloužit 7 až 14 let. Takže kdo se hlásí dobrovolně, nebo si budeme vybírat. Jiná doba bereme vyženek. Tak, kdo se hlásí? Vidím, pane, byl jste na vojně, už to ujezdectva, to se hodí, pojďte, prosím, pane. A vám vidím, pane, vy jste určitě taky chyběl, pojďte taky. Takhle, no, tak to bude dál. Takže další, prosím, dobrovolníci, nabídněte si zbraň. Tak, kdo se ještě hlásí, se hlásí, teď se drbe. Tak, koho bychom ještě naverbovali? Chlapci, co vy, jak to vidíte? Zkusíme to? Dělali 14 dní, že volnou do školy, pojď. Tak, další, ty bys to asi jenom unes, ale ten druhý by to mohl unes, pojď. Dobře. Tak, najděte si nějakého vojáka, kdo se ještě hlásí? Výborně. Ještě máme pár volných zbraní. Kdo se ještě hlásí? Je to jenom 14. Výborně, pojď. To uteče trošku. Tak. Máme Amazonku, prosím, pojď. Výborně.
Tak, ještě někdo se hlásí? Nahoře, mlha. No, tak asi zkusíme takhle, jak to máme připravený. Takže dávali jsme pozor všichni? Výborně. Takže to sice prázdně, ale můžeme opakovat. Takže začneme halapartny. Pozor, znamená halapartnu a zvedneme. Takže zpět. Halapartny, pozor. Halapartnu zpět. Teď předcvičím, jo? Jenom se dívejte. Halapartny spodní bod, míříme na hruď koní. Halapartny zpět. Takže halapartny spodní bod a míříme na hruď koní. Tak. Skvěle. Halapartny zpět. Teď si představte, že jste prostě nad tou velkou zdí, nebo pod zdívkou, prostě podle možnosti. A budeme velet halapartny vrchní bod. Takže připraveni? Ještě ne. Halapartny vrchní bod. Tak. Výborně, výborně, výborně. Halapartny zpět. Halapartny zpět. Ne? Tak. Teď si představíme, jestli je tady někdo mažoretka nebo kanoista, teď by se vám to hodilo, jenom se dívám. Halapartny vrchní bod a halapartnu protočit, to znamená toto. Takže halapartna vrchní bod a halapartnu protočit. Tak, skvělé, skvělé, skvělé. Teď se zaútlovili s vojáky dohromady. Tak, tady máme vojáka a fanklub, to je dobře. Halapartny zpět, výborně. A teď zkusíme halapartny zápřah, ale naznačíme jenom sek. Aby jsme tady nesekli, takže zase halapartny zápřah a potom se naznačí halapartna sek, jo? Takže rekruti, halapartny zápřah. Teď víte, proč ta válka trvala 7 let. Nic nejde jednoduše. To si vemte, že být vojákem je druhé nejlepší povolání. Druhé. První jakýkoliv jiné, ale druhé nejlepší voják. Tak, halapartny zápřah máme. Halapartny sek. Naznačíme. Tak. Přibližně. Pokřik taky byl. Halapartny zpět. Dával pozor, to je dobře. Tak, teď si vyzkoušíme line. Já poprosím teď, aby vystoupili 3 vojáci z kraje. Vystupte, zastavit stát. A vy ostatní se dívejte, co se dělá na povel line. Takže rekruti, halapartny, lajna. Vidíte, sklopí zbraň špicí levou stranu. Vidíme? Takže pánové, já vám děkuju, zpět. A ty to uděláme všichni dohromady. Halapartny, lajna. Nepospíchejte. Kruz počká. Tak, přibližně, tak. Nejdu podle normy, ale to nevadí. Tak. Teď do 2 umíme napočítat, máme tomu i buben, takže halapartny 2 kroky před, 1, 2, halapartny pozor. Halapartny pohod. Dívá se veliký potlesk. No, zvládli jste to skvěle, takže já vás teď propustím, abyste se šli rozloučit, vzali si uzlíček na 7 let, vykoupat, učesat, odšivit a zítra nastoupíte, ano? Než ještě odejdete, tak první odměna, bankocetle, první papírové peníze na našem území, která jeho milost cicerovna nechala tisknout již v roce 1762. Takže vraťte zbraně, případně další věci, co jste obsazili vojákům. Rozchod. Pane, neutočte to na jedno, prosím. Vaše císařská milosti, tak jsme dovolili si během vaší návštěvy naverbovat ještě další jedince, ale myslím, že jako ukázka, malá ukázka toho, že jsme připraveni bránit vaši monarchii, to mohlo stačit.
Děkuji. Klub Laudor děkuji za pozornost. Já jsem je viděl pod keřem růží plany, začínal říjen, les barvami dál. Ach, to je dávno, to jsme táhli kraj, potulní herci, já jejich principál. Veselá bída, hlavně když dneska hraje, mizerná kára nás zítra vezme dál. Kolem dokola se točí loukotě a plakát potrhaný zůstal na plotě. Ozvěna smíchu, v blátě mince měněná a další starostova se rozvedena. Hop, hej, hop, hop, hop. Minulé léta, čas nezastavíš, na malém městě já se usadil, nad plným stolem pak nový život slavil, kazajku harlekína někam zahodil. Jen někdy ve snu, na prachovém peři, znovu jsem králem před bídnou oponou a v hlavní roli na několik vteřin mohu být nesmrtelným vlastním hrdinou. Kolem dokola se točí loukotě a plakát potrhaný zůstal na plotě. Ozvěna smíchu, v blátě mince měděná a další starostova se rozvedena. Hop, hej, hop, hop, tři. Zvedl jsem šový, čapku s rolničkami, v nejbližší vesnici pak herce dohodil. Veselá bída, večeře z jablek planý, jemané víno do stárnoucích žil. Kolem dokola se točí loukotě, zas plakát potrhaný zůstal na plotě. Ozvěna smíchu, plátí mince měděná, tentokrát starostova žena svedena. Zadrž. Oj, tak se vrať! Kamarádi!
Dej se! Tak dobře. To je nádhera. Podívejte se, ty krajky, to je nádhera. Je překrásné. Tak honem, nemyškejte. Ano, začni tou sukní, drahoušku. A pomohu ti, ať je to rychleji. Prosím, ruce nahoru výsostí. Opatrně na účes. Mám ho na sobě již 5. dnem. Co si myslíte, drahá přítelkyně, bude se vodit k obrazu? Je skvostný. Mistr kadeřník se tentokrát překonal. A to peří nádherné. I s tím šátkem. Děkuji, drahá. To tě potěšila. Nestavuj moc oky. Hezky schovat šňůrky. Tak už budou šaty výsosti, nebojte. Ano. Tak, pojď. Rozepneme, zde se rozepínají vepředu. Tak, račte. Tak, nádherně. Tak, vepředu zapnout, Karolín. Hlavně opatrně, ať nepomačkáš ty krajky a kanírky. Nádherné. Tak krásné, skvostné. Taky si asi objednám další šaty u Madame Rose. Ty to už mám celý měsíc. Je pravda, potřebovala byste změnu. Nádhera. Mně chybí těm šatům ještě něco. Co myslíte? Ano, to bude krásný doplněk. Co myslíte? Skvostné, máte vynikající vkus. A opravdu si chcete vzít opět tuto stejnou růži, jak na minulém obraze? Ale Jolando, nechte mi aspoň tenhle rozmár. Dobrá. Tak, zavoláme malíře? O, drahý malíři. Děkuji. O, jak krásně jste mě vyzdobil. Krásná podobizna, ale co myslíte, budou se tyhle šaty k tomu obrazu hodit? Zajisté. Šaty od Madame Rose jsou vždycky úžasné. Také myslím. To jsem ráda. Ano. Já se nic netrove! Cítit máš tady! Budeš mluvit? Já se nic netrove! To se slyšet nechtěl. To byl... Máte konec svůj povinnost? Šok tam. A ty ho hlídej a vyslíkej. Já jdu zkontrolovat víno. Provedu. Já se nic netrove! Já za to nemůžu! To je Já nál. za to nemůžu! Jau! Dobře, já vám to všechno povím! To byl on! Almužitku pro válečného veterána, víno do lárek. Sloužil jsem mu císař pána tolik let. A ty říkáš, reverenda. Válečný veterán, tělo v válce, ustřelilo mi nohu a teďka chodím moholi. Ty lháři jeden. No, ty lháři!
To byl on! On mi za to zaplatil, ať ho zabiju! Ten voják! Sami lži! On mi za to zaplatil! Já jsem nikoho nechtěl zabít! Už musím být blízko! Propadené chodby, kudy do... Já za to nemůžu, Bůh je mi svědkem! Už je vidím! Já za to nemůžu! Jsou vyřízený, bratře. Jo, jsou. A ty boty mají velikost. Tak a... Co to bylo? Do čeho jsem se to dostal? Tak se ukaž, ty frajere. Haha, jdeme mi. No! Braň se! Díky, bratře, že jsi mě zachránil. Budem to zapít. Ale radši bych šel až někam za Kutnou Horu. Tam mají dobrý pivo. No, takže vám to nějak neštimuje? Proč pro tentokrát vyhráli lotři a zloději? Inu, i tak to na tom našem světě občas chodí. Za vaši pozornost a přízeň vám děkuji skupiny historického šermu Artus Bohemia z Prahy. Připijme sobě na zdraví a netvařme se kysele. Je. Karta zdá se obrátila se. Teď asi navrh já mám. A aby to tak zůstalo, měl bych zde zůstat asi sám. Tak dost. Dost. Chcete se zabít? Což neslyšíš, co povídám? Já nedělám si legraci. Kvůli těm dvěma tadyhle jsem musel kus náš přerušit. A hlavně kvůli nim jsem musel slib svůj porušit. Slíbil jsem totiž, že nepromluvím. Však, jak jste sami viděli, kdybych nyní nezasáhl, byli by oba pánu. A proč? Proč to všechno? Jen kvůli šatům? Vždyť je to absurdní. Vždyť je to k smíchu. Ačkoliv při pohledu na stůj ten já cítím jistou pýchu. To práce skutku řemeslná. Dílo přímo mistrovské. V něm procházet se po ulici je pokušení obrovské. Vidíte? Vidíte tu změnu?
Teď každému je jasné, že nejsem z Nemanic. Teď každému je jasné, že teď jsem mnohem víc. Víte ho, Zmetka, jak se rozpovídal. A věcí pár si přivlastnil. Zdá se, že jsem vás nepochopil. Tak teď už jsem vás nepochopil vůbec. Tak jak chcete? Svůj širák odhazují dál. Si normální? Co blbneš? Do toho marasu tady? Hovořili to rozumět, co na to bylo. Opatrně. A plášť, jež mne halí zvou na spoušť. Tak. No to halí. No. Tak jak chcete. Dej mi tady. Aby se ti líbilo Zmetku. Ano. Je kabátu a klobouk. Takže jo. Dobrá, nejsme žádná prasta. No doma, komora. Moment, tak já taky. Babu personál říká, že jsme kraje názovitý. Dobře, tak docedíme všeho dobrého, chlapci. Myslím, že dokonce je naše hádka. Není s kým přijít se. Viděl jsem sám. Není s kým přijít se. Viděl jsem sám. Teď patřím v lepší společnosti. To, co jsem chtěl, teď mám. Co je? A nyní uděláme tlustou čáru, nebo snad někdo něco namítá? Vždyť, když se kráčí nahoru, se ztrátami se počítá. Ať kdysi kdo z moudrých řekl, že je to pravda od věka, já dovolím si pochybovat, že šaty dělají člověka. Za pozornost děkuje divadlo bez třetího Ostrava, díky moc. Díky.
hvězda? Tamhle jde kočár. Ukažte. On se mě líbí. Chovejte se, lejte mě. A puste mě a já jim ukážu. Mami. Uvidíme, vole to se pak rozhodneme. Já vyhodnocuji všechny a vy si kázná taky potřebuji zvážit. To ty nerozumíš. Kam běží? Zvážit všechna rizika. Tak Parinko, vylezte. Pierre, podívej na tu hezkou plátičku. Aha. A to pak tehovečko. Jste mé kolegy, madam, chovej se. Neurovale. No dobrá, řekněte, kolik chcete, mám u sebe i pár šperků. Ještě my chceme víc než jen peníze, že? No dovolte, pane, nebuďte hrubý. A, špatně jste mě pochopila, madam. My totiž víme, kdo jste, paní Markýzo. A také víme, kdo je ona v tom kočáři. Pak, tedy také víte, jak vysoko se za tuto troufalost budete houpat. Já vám ukážu. Nebojte, hned nás přestanou obtěžovat. Nebojte, madam, hned to bude. Jak vám mohu poděkovat, pane? Byl jste okloucující. To nestojí za řeč. Přesto chce mi štěstí. Nemáte náhodou zámek? Stále zvědavý, pane. Fanfán. Děkuji vám, fanfáne, budu si vás pamatovat. Madam, čekali jsme v záloze. Kdyby bylo potřeba, zasáhli bychom. No, vy určitě. Jste zbavili jako naši lokajové. Ale Slyšeli jste? děkuji vám, pane, že dobře dopadl. Rozvystrala Frančíz k vašim službám, madam. Děkuji, ale spokojím se tady se službami pana fanfána. Fanfáne, pojďte se. Vezměte si to za vaši odvahu. Tulipán? Dávám jméno. Bohem, fanfáne, tulipáne. Jsi celý, nesnahu se nic. To by se mu mohlo stát, je to můj rekrut. Představ si, že vše, co si mi vyčetla z ruky, byla pravda. Nesmysl, to já říkám každému. No, ale... Ty si tomu uvěřil. No mě si říkal pravdu, vím to, zatím se vše splnilo do půjčky. Víš co, věř si, čemu chceš, ale jestli si myslíš, že mě čeká štěstí s princeznou, tak si pěkný hlupák. On jest!
Thank you.